Dobrý deň. Dobrý deň. Pokračujeme v našich rozhovoroch na tému Istanbulský dohovor. Preto by som chcel privítať nášho ďalšieho hostia. Je ním poslanec parlamentu Českej republiky Václav Klaus mladší. Dobrý deň. Vítam. A keďže na Slovensku rezonuje v súčasnosti, aj v Čechách samozrejme, rezonuje v súčasnosti téma Istanbulského dohovoru, chcel by som sa vás opýtať, aký je váš názor na prijatie alebo neprijatie tohto medzinárodného dohovoru a akým spôsobom by sa mala zachovať Česká republika. Tak náš postoj našeho hnutí Trikolora, loni vzniklého, je jasný. My odmítáme salámovou metodou ukrajování dalších základních svobod, měnění toho, co platí tisícročia, jo, tisíce let, začínání všeho měnit, protože my vnímáme tu společnost jako něco, co jsme získali od svých předků a máme ji trochu zvelebenou předat vlastním dětem a ne, že v každé generaci začínat znova a útočit na základní principy naší společnosti, která platí tisíce let. A ten případ je zase stejný, oni samozřejmě nikdy to nedají rovnou natvrdo, čili vždycky to začíná nejdřív pomalu, že ochrání násilí na ženách a trošku teda tam do toho nějak zasáhnou. To máte ve všem. Teď tady máme zbraňovou směrnici, je z toho velká tady drama ve sněmovně, protože Česká republika se dokonce soudila u Evropského soudu. Dopadlo to samozřejmě jako vždycky, že Evropský soud rozhodne ve prospěch evropských struktur proti suverénním státům, ale taky v jádru ještě to není jako zákaz zbraní pro legálně držený České republice, ale už to omezuje tohleto, támhleto, dalšího, historické repliky, buzerace. No a to samé se týká tadyhle celé téhleté ideologie prostě, ta nová levice nenávidí rodiny, nenávidí klasické národy a aktivně proti tomu vystupuje a my jsme na té opačné straně. Ako vnímáte, že tieto ideologie by mali byť implementované do školského systému v krajinách, ktoré príjmú tento dohovor? Tak to je věc, která je asi na tom jedna z nejhorších. V českých školách už to je, nejsem obeznámen se situací na Slovensku, ale ta agenda už se sem pomocí různých jakoby neziskových organizací a podobně, často financovaných z ciziny, už velice rozrůstá, je to už v řadě těch průřezových témat, čili oni už to dokázali dostat do nějakých těch, jako, že to je legální, že to je v nějakém tam napsáno v tom dokumentu a takové věci už jsou, už vznikají pokusy vlastně učit děti, že v jesličkách a ve školkách, jako aby neměli genderový stereotypy, aby si teda asi holčičky nehrály s fanenkama. Když na to upozorníte v parlamentu, tak oni samozřejmě začnou, že ne, že takhle to není a dělají z vás idiota, ale v jádru to takhle přesně je a vidíme to v té západní Evropě, kde máte ty pohádky, jak už Jeníček není odvolitelný od Mařenky, aby to bylo jakoby pohlavně neutrální a podobné nesmysly. No tak prostě je, podle mě přichází doba, kdy mají slušní lidé, konzervativní, odkázat na křesťanské základy, na základní hodnoty a postavit se, protože jinak nás to dokáže sežrat a řadu těch západních společností to užírá. Tady věci, které tady běžně můžete říct, už jsou nepřípustné. Tohle, co jsem třeba řekl, tak můžete ještě v České republice říci, ale když už to řeknete někde ve Švédsku a podobně, tak už jdete žebrotou, už vás jako vyrazí z práce, jo? Čili to už není, ta věc není jako vůbec jednoduchá a je za 5-12. Aké prostředí je nejlepší podle vás pro výchovu dětí? Tak na tom se nedá nic vymyslet, mě se vždycky předhazují, že jsem dvakrát rozvedený, ale to není žádný argument, prostě nejlepší prostředí pro dítě je rodina, ideálně úplná, babičky, dědečkové, spousta lidí, když čtete memoáry, tak říkají právě nejvíc pro život mi dala babička nebo děda, který mě vzal takhle podobně, to je prostě pro to dítě prostředí zdaleka nejlepší a zase nemusíme vymýšlet věci, které tisíc let platí a budou platit do skonání světa, ať si ta protistrana tvrdí cokoliv. Víte, co třeba ty komunisté říkali, že když se znárodní ten majetek a všechno bude všech, že to jako bude lepší. Ukázalo, že to je utopie, lidi takhle neuvažují, lidi raději pracují na tom vlastním, stálo to několik milionů životů. Tohle to, že neexistují národy, že máme mít radši to cizí než to vlastní, že neexistují klasické hodnoty, to je podobná ideologie a taky může mít fatální důsledky.
A když je to přece jasné, tak já, jestli máte děti, tak k vlastním dětem máte úplně jiný vztah. Já mám 4 děti než k ostatním 7 miliardám lidí na planetě. Teď mi syn posílal vysvědčení, tak jsem polovinu času ve sněmovně řešil SMS-kováním a matice a nevím čemu, ne. A jako, jaký má vysvědčení vaše dítě nebo tamhle pán je mi úplně ukradený. To je prostě zcela přirozená věc, která se nedá překonat, ale různé ideologie v minulosti to činili. A ještě bych řekl jednu věc důležitou, ono to všechno vychází ze slov. Než ten Hitler vyvraždí miliony lidí, tak nejdřív píšou nějací ty filozofové články o nadřazenosti germánské rasy a blablabla, podobné nesmysly. Učitelé to pak začnou učit ve školách, novináři to začínají bubnovat. Takhle to vzniká. To samé ten komunismus, to taky vzniklo z ideologie a ta situace teď je podobná. To taky řada těch jakových uvozovkách myslitelů píše na těch univerzitách a začíná to do té společnosti říkat, aby fakt vlastně jste nemohl hájit tu druhou stranu, protože už jakoby je to normální fakt dělat nějaké zločiny, protože je to v zájmu nějakého vyššího dobra. To je samozřejmě ta dělící čára toho dobra a zla je podle mě jasná. Lidé samozřejmě jsou taky zfomalení, takže politici jako Salvini a Farage a Johnson a Trump reagují se zpožděním, ale zaplať pánbu, ta situace snad začíná nějak měnit a lidé se to začínají uvědomovat. Myslíte si, že je normálne, aby si mohli deti vybrať pohlavie, respektíve rod, nezávislý od svojho pohlavia? Ako sa o tom píše v Istanbulskom dohovore? Já nejsem expert na opravdu lékařské záležitosti, že někdy skutečně je ta situace taková jako hraniční na folovic, ale co rozhodně odmítám je, že by to nerozhodovali z rodiči. Jo, prostě tak přece jenom ty rodiče to s těmi dětmi většinou myslí nejlépe a ne náhodou řadu věcí nemůžeme dělat do 18 let a rozhodují to rodiče, takže tohle je zase věc, která upřímně, já nespochybnuju, že se někdy někdo narodí jakoby do jiného těla, že prostě řada třeba těch hormonálních a podobných věcí je tam opačně a ten člověk je skutečně na pomezí těch dvou pohlaví, ale data ukazují, že ve všech zemích, které začaly legalizovat a propagovat, prudce narůstá počet těch lidí, kteří najednou o to žádají a často jsou ty jako věci diskutabilní, jestli to tak skutečně má být a řada lékařů se proti tomu bouří, ale často jsou to starší lékaři a taky už je na ně vyvíjen tlak, aby takováto třeba medicínská stanoviska nevydávali, protože je proto politický zájem něco takového učinit. No. Já jinak jsem starší člověk, já stále věřím na učebnici biologie, kterou jsme měli v 7. třídě, strana 42, že jsme tam všichni hledali, kde píšou, že savci mají dvě pohlaví a jakoby tečka. Práve na Slovensku 340 lekárov, psychológov, psychiatrov odmietlo to rodové citlivovanie. Na Slovensku prvýkrát v histórii všetky cirkvi na Slovensku sa podpísali pod jeden dokument, v ktorom odmietli Istanbulský dohovor. Máme tam viac ako 100 mimovládnych organizácií, ktorí odmietli Istanbulský dohovor. Vnímate podobný posun v tejto téme aj v Čechách? Tak já jsem žil z poloviny Slovák, babička s dědou jsou pohřbený v Litovskom Mikuláši u kostela, takže vnímám se, že na Slovensku ty církve a tento aspekt, ta religiozita byla vždycky výrazně vyšší. Tady si myslím, ta naše církev už je taková jako západnější a je v tom trošku rozfolcená a není tak jako jednoznačně v tom nepostupuje. Nicméně řada i těch katolických jiných organizací se tomuto tématu začíná věnovat. My s řadou z nich spolupracujeme, takže nějaký posun samozřejmě je. A konec konců v českém parlamentu byla snaha uzákonit manželství homosexuálů. A ukázalo se, že ty síly jsou vyrovnané, že se jim tedy jaksi jako nepodařilo to prosadit. My jsme na to konto dali návrh ústavního zákona, že manželství je svazkem jednoho muže a jedné ženy, ale ten také nemá sílu projít, takže ty síly v té společnosti vyjádřené aspoň poslanci jsou, dá se říct, jakoby vyrovnané. No. Čili to je stav v České republice. Či jako vnímáte možnost alebo nemožnost přijatí Istanbulského dohovoru, a co si o tom myslíte, jak to dopadne v Čechách? No, když to řeknu zcela pragmaticky, tak rozhodne se to, co udělá předseda vlády. Mají 70 poslanců, čili většinou
to dopadne takto. Kdyby hlasovali všichni poslanci podle svého, tak si myslím, že to neprojde. Ale dost se bojím, že tam na něj bude zatlačeno z evropských struktur a přijde nějaký fokin a pár těch nejkonzervativnějších se teda jako vyfne tu kartičku a pak tam máme samozřejmě falangu těch fanatických jako progresivistů, kteří to budou nadšeně podporovat a tak dále. No. Takže uvidíme, ale téma to určitě bude a není ten boj jaksi beznadějný. Čo hovoríte na také miešanie pojmov, bulharský ústavný súd prehlásil v svojom rozhodnutí, Bulharsko odmietlo istanbulský dohovor, že ako chcete ochraňovať ženy, keď neviete, kto žena je. Ja som si našiel uznesenie, v ktorom Európsky parlament pristúpil k istanbulskému dohovoru, podpisu, kde bol pojem, pristupujú tam kvôli tomu, lebo určité skupiny boli tam vymenované, utečenci, migranti, podtelesne postihnutí ženy a LGBTI ženy a Rómky. Čiže LGBTI ženy. Čo si myslíte, je vôbec normálne pracovať s takými pojmami v európskej legislatíve? Lebo potom, kto bude vysvetľovať tie pojmy po prijatí istanbulskej úmluvy? Keď už ten pojem je v uznesení Európskeho parlamentu. Tak máte pravdu, ale to je celá ta strategie. Samozřejmě tu situaci znepřehlednit, tu situaci jako otočit, aby, jo, kdyby se takhle tu otázku položili jasně, tak pořád ta většina té společnosti to prostě odmítne totálně. No ale když už to takhle zamícháte, celý to znepřehledníte, zavedete nový pojmy, tak to je přece velice častý. No tak to je stejné, jak lidé odmítli Evropskou ústavu, no tak vymysleli Lisabonskou dohodu, ne? Ta už se odhlasovala bez vlivu lidí a referenta a nazdar. No, tak tohle to je vlastně podobné. Já tyhle ty škatulky odmítám. Mě i teda bytostně vytáčí, když jsem někde ve Španělsku a podobně, kde jsou takový ty toalety, které mají těch 27 jako nějakých paznaček, jo? Takže kolik se nám jako šel, jsem koukal, jako jestli mám jít teda do těchhle nebo do tamtěch, pak jsem uviděl nějakého toho panáčka, tak jsem se jako zaradoval, tak jsem tam vjehl a když jsem teda čural u toho pisoáru, tak zrovna taková tělnatá Němka tam vycházela z kabinky, protože to bylo jako taky, no tak ty je přece na hlavu, ne. A prostě jsou muži a ženy, tečka, fakt je far formile nebo fiti formile nějakých případů, o kterých jsme mluvili, kde se skutečně někdo narodí do jiného těla, může to nějak jako činit, ale co, jo, jako to není přece ještě věc k tomu, aby se zavádělo dalších 27 nějakých kategorií lidí a podobně. A celé z toho smrdí taková ta ochrana menšiny neustálá, no a musíme si říct, že aby Evropa přežila a fungovala, tak prostě základ demokracie je ochrana většiny. Jo? My to neustále parcelizujeme na nějaký vidi kousky, no ale primárně máte chránit toho pána v paneláku, co dělá skladníka, vychovává děti, platí daně většinovou populaci. To je úkol jako demokracie a její smysl. To není ochrana kdejaké minority, která dostane silnou mediální podporu. Čiže na závěr, tak bych to zhrnul. Skúste povedať divákom, prečo by Česká republika nemala prijať istanbulský dohovor. Sú veci, ktoré platí tisíce let a budú platiť i za tisíc let. Politici nemají být drzí a sfufní a snažit se měnit přirozený řád věcí, to prostě od toho tady nejsme. Já jsem na té konzervativní stránce spektra, jak jsem řekl, myslím, že má to člověk vnímat tak, že tu zemi dostal od svých předků bohatou, krásnou, českou, mají takhle předat vlastním dětem a začínat v každé generaci na novo revolučními nějakými počiny, většinou vede k diktatuře, chudobě a tragédii. Ďakujem veľmi pekne a prajem vám veľa úspechov v vašej práci. Ďakujem.